Tak my jsme z Pardubic, z celého pardubického kraje, tady banda lidí, kteří prostě milují svoji práci a nechceme skončit kvůli nějaký vyhlášce, která nám nakazuje, že teda když se neovočkujeme, takže jdem a my nejdem, my se nenecháme. V první řadě jsme s kolegy hrozně rádi, že se nás sešlo tolik, protože hlavním motem dnešní manifestace je chceme být slyšet. Vidíme tu zástupce hasičů, zástupce policistů, další pracovníky složek, které spadají pod ministerstvo vnitra. Dvakrát jsme písemně žádali pana ministra o setkání, protože jsme mu chtěli vysvětlit, proč jsme proti povinnému očkování proti nemoci COVID-19, proč jsme proti diskriminaci na pracovištích a proč jsme proti jakémukoliv nátlaku, který je vůči vám veden. Zatím jsme nedostali žádnou jinou odpověď, než že nás ministerstvo vnitra neuznává. Pardubic a jsme tady proto, protože nesouhlasíme s tímhle tím nesmyslem, jako je povinný očkování. Protože to nepomáhá. Já osobně jsem mladý, vydržel jsem to, bylo to 3 dny, kdy mě nebylo téměř nic a nechápu, proč bych se měl nechat očkovat. Já sám nejlíp znám svoje tělo. Bylo nám oznámeno z baráku, že ve chvíli, kdy prokážeme legitimitu, tak nám pan ministr termín dá. Jak už tady padlo, prokazujeme ji tímto způsobem a já pevně věřím, že právní odbor nyní sleduje právní předpisy, aby si vyjasnili, jakým způsobem máme tuto povinnost splnit. My jsme přesvědčeni o tom, že jsme ji splnili. Zdravím IZS, jmenuji se Petr Plaček, hasič Pardubického kraje, zastupují mě pro Libertáte. Jsem Matěj Cinert, hasič z Pardubic a taky mě zastupují odbory pro Libertáte. Jmenuji se Jan Morávek, jsem příslušník z Pardubic a taky mě zastupují odbory pro Libertáte. Jednoduchým pohledem z okna musí být každému jasné, že podmínku, která obnáší 3 zaměstnance u zaměstnavatele, zřejmě s přehledem splňujeme. Tady nejde o zdraví, že jo? Protože lidi se nechali naočkovat, věřili tomu a přesto všechno dostali tu nemoc stejně jako ty nenaočkovaný. Prodělali jsme, máme protilátky, na co jsme se měli nechat očkovat. A dál, že jo? Opakovaně. Prostě tohle ne. Ať nám pan ministr vnitra přijde vysvětlit, jaký zájem Česká republika může mít na tom, že naočkuje příslušníky integrovaného záchranného sboru vakcínou, která nebrání šíření nemoci. Já bych byl rád, kdyby celá povinnost očkování spadla, protože s povinností nesouhlasím, každý by si měl rozhodovat o svém zdraví svým způsobem. Už je prokázaný, že vakcinace nepůsobí tak, jak nám všichni slibovali. A druhým požadavkem, který je ještě snad jednodušší, my si chceme s panem ministrem jenom promluvit, ať dá termín, kdy se s ním můžeme potkat, vznést naše argumenty proti povinnému očkování, tomu snad hlavu neutrhne. Je to naprosto jednoduchý požadavek a já tady budu do té doby, dokavať ten termín nedostanu. Je to tedy vlastně, zdá se, už jenom vláda, která odmítá fakta přijmout a my se pokusíme jí přesvědčit k tomu, aby je přijala dříve než 28. února, dříve než v polovině února, tak brzo, aby se vaše podmínky v práci zlepšily, abychom se zbavili toho neustálého nátlaku a vyhrožování, že přijdete o práci, že přijdete o odměny, nebo že přijdou jakékoliv kázeňské tresty za to, že se povinnému očkování nepodrobíte. My neustoupíme, my chceme být slyšet. Rozhodl jsem se zde vystoupit proto, že cítím, že je to potřeba. Celou dobu služby, celých 23 let, jsem vždycky dbal na to, aby byl dodržován zákon. Celou tu dobu pro mě státní znak na levém rukávu uniformy znamenal velmi mnoho. Není to žádné klišé.
posledních měsících se ale bohužel situace velmi zhoršila a změnila. A já se domnívám, že je potřeba v tuto dobu vystoupit veřejně a projevit svůj názor. Máme poslední šanci cokoliv změnit a ovlivnit. A dnes jsem sem přišel proto, abych podpořil odborovou organizaci pro Libertáte, kterou ministerstvo vnitra nechce uznat jako partnera k jednání. Vy všichni jste mojí modročervenou rodinou, jste ti, co mi stojí po boku a já stojím po tom vašem. A pokud někdo v této zemi vydává vědomě oprávnění, které je v rozporu se zákonem, tak si nezaslouží náš respekt. Děkuji. Zdravím všechny. Chtěl bych vám říct, že si vás všech moc vážím za to, že jste opustili svoje ulity a že jste přišli vyjádřit svůj nesouhlas s něčím tak nesmyslným a nezákonným, jako je ta spackaná vyhláška. 10 let jsem sloužil u policie České republiky a 17 let sloužím jako strážní městské policie, ale povím vám, že takovýhle stav, jako je teď, jsem vůbec neviděl. Od toho roku 89, kdy jsme cinkali klíčem, jsem si myslel, že ta situace bude lepší a lepší, ale to, co se děje teď, je něco strašného. Takže přeju, aby nám to vyšlo všechno v tom nejlepší, jak může jít, a doufám, že se vláda zpamatuje a stejně tak, že se pamatuje i ministr vnitra. Ta deklarace má dneska víc než 6 tisíc podpisů lidí od integrovaného záchranného systému a více než 20 tisíc podpisů od podporovatelů, od obyčejných lidí, kteří si váží vaší práce a kterým je úplně jedno, když jim přijedete pomoci, jestli jste očkovaní nebo neočkovaní. Oni vás mají rádi a oni za váma stojí, tak jako vy jste stáli za nimi. Tahle ta jednota je to, co nás odděluje od nich, a tahle jednota je to, co nakonec způsobí, že zvítězíme a že je dokážeme porazit. Ahoj, já jsem Tomáš Němec, zase z Pardubického kraje. Zastupují mě odbory pro Libertáte a chtěl bych vám ještě říct, my všichni jsme rodina a my si tu rodinu rozbíjet necháme. A proč jsme to udělali? Protože vy jste teprve ti první v řadě. My jsme rodiče, my jsme lidé a myslíme si, že ten váš boj není jenom bojem vaším, ale je to bojem naším. Je to bojem nás všech. A já vám ze srdce chci poděkovat za to, že jste našli odvahu ten boj za spravedlnost a boj za práva, boj za zdraví zahájit. A proto neustoupíme. Moc díky všem. Ahoj, jmenuji se Jan Skalický, jsem příslušník Hasičského záchranného sboru České republiky z Rychnova a zastupují mě odbory pro Libertáte. Jsem příslušník vězenské služby z Karlovarského kraje, Horý Slavkov, a zastupují mě odbory pro Libertáte. Jsem příslušník Hasičského záchranného sboru Plzeňského kraje a taky mi zastupují odbory pro Libertáte. Ahoj všem, moje jméno je Petr Poláček, jsem příslušníkem Celní správy České republiky a i mě zastupují odbory pro Libertáte. A já jsem Jiří Krpata a jsem tady za dobrovolný hasiče a i mě zastupují odbory pro Libertáte. Takže děkuji. Já se jmenuji Ladislav Hauk a jsem příslušníkem Pardubického kraje a i mě zastupují odbory pro Libertáte. Ahoj všem, vítám vás u nás v Praze, jsem příslušník Hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy, Zdeněk Slavunek, a i mě zastupují odbory pro Libertáte. Já jsem z Hradce Králové. Jmenuji se Pavel Sinák a sloužím 33 let. Mě taky zastupují pro Libertáte. Ahoj. A jsem 33 let u sboru, ale to, co se teď děje v naší společnosti a u bezpečnostních sborů a u hasičských sborů, to jsem ještě nezažil ani za bolševika. A mě též, když jsem místopředsedou odborového svazu hasičů, který nečinně vyjednávají a jsou schovaní, protože nechtějí být vidět, čekají na nějaký kompromis a za svoje lidi se nejsou schopni postavit. Takže mě i mě zastupují pro Libertáte. Ahoj, jsem Kateřina Marková, sloužím v Karlových Varech u policie 20 let a také mě zastupují pro Libertáte. Děkuji. Ahoj, já jsem Radek Klement, jsem hasič Vysočiny a zastupují mě odbory pro Libertáte. Jmenuji se Milena Vatrasová, jsem městská policistka ze Semil a i mě zastupují odbory pro Libertáte. A tady mám prosím členkou průkazku. Jmenuji se Miloš Rozum a jsem z Hasičského záchranného sboru z Zlínského kraje a i mě, ku podivu, zastupují odbory pro Libertáte. A pro ty novináře, který chtějí informovat o pravdě, já nejsem jenom strážník městské policie,
A nedělám to jenom 18 let. Já jsem v první řadě táta. A chci, aby naše děti vyrůstaly ve svobodným demokratickým světě, kde si sami zvolí, jakou budou dělat školu a jakou budou mít budoucnost. A abyste mě mohli stíhat, jestli jsem tu řekl něco špatně, tak se jmenuji Vladimír Randák, pracuji jako 18 let jako strážník městské policie a zastupuji mě odbory pro libertáte. Spojte se s nimi právníky. Zdravím vás všechny, vy udatní kolegové, kteří jste dnes sebrali odvahu přijít vyjádřit svoje pocity a myšlenky. Já jsem Luboš Volgem, jsem obyčejný policajt na krajském ředitelství policie v Plzni. Musíme jim hlasitě dát najevo, že čekáme pouze na to. Pojďte! Pojďte ven! Pojďte ven! Pojďte ven! Pojďte ven! Teď jsem strašně moc hrdý na to, že jste tady. Že jste tady, že jsou tady s váma a že dokážeme prostě vyjádřit ten nesouhlas s tím, co s náma dělají. To, že vaří prostě někde v hrnci něco, nikdo z nás nemá jistotu, co bude, to je prostě taková neúcta vůči nám, co jsme tady pro tenhle svět, pro tuhle Českou republiku naši, kterou máme rádi, protože jinak bychom to nedělali. Já to dělám 23 let. Tak to je neskutečný prostě, co s náma dělají, jo. Takže to je všechno, co jsem vám chtěl říct, jsem hrdej na vás, na všechny. Já jsem tady, abych ochránil svý děti, především, ale taky protože mě šokuje, jak moje spoluobčané tak ignorantně a zdravím bezvýznamně opouští principy demokracie, za který položili život naši dědové a tátové. Tak to mě mrzí, musíme nějak obstát v tom boji. Jsem tu jak za dobrovolný hasiče, tak za aktivní zálohy. A nebojím se jich a bohužel pokud se nezmění a ti za náma nic neudělají, tak jsem ochoten a schopen odstoupit od obojího a přijdou o mě. Obojím. Děkuju. Jsem příslušník v Olomouckém kraji a u sboru jsou teprve 2 roky. Takže možná mluvím i za tu mladší generaci, možná mi neprodloužou smlouvu kvůli tomu, ale podporuji dobrovolné očkování a jsem členem pro Libertáte. Děkuju. Tohle není jenom boj za nás, co jsme tady, a za ty z vašich kolegů a kolegyň, kteří teďko slouží, ale je to boj za ostatní, kteří čelí anebo budou čelit podobnému nátlaku. Už tady zaznělo, nejsou to jenom hasiči, nejsou to jenom policisté, nejsou to jenom lékaři a zdravotní personál. Jsou to i studenti, mladí lidé, mladé děti, které se připravují na výkon některých profesí. I za ty tady stojíme a pevně věříme, že tady pan ministr si přeci jen nějaké okénko najde a že nám ho někdo z té budovy nabídne. Omlouváme se za počasí, to jsme nedokázali úplně ovlivnit. Chceme termín! Chceme termín! Chceme termín! Chceme termín! Chceme termín! Chceme termín! Nejsem hasič, nejsem ani zdravotník, jsem úplně z jiného oboru, nicméně si myslím, že vůbec nezáleží na tom, z kterého oboru, kde jsme, kde zrovna pracujeme, protože se to týká nás, všech občanů. Já vám strašně děkuju, že jste tady. Vidím na vašich obličejích odhodlání, vidím to ve vašich očích a je to strašně skvělý a myslím, že tohleto je úžasný příklad pro celý zbytek národa. Děkuju, že jste tady. Jsme tady za to, abychom abychom hájili práva zaměstnanců, práva pracovníků, práva vás, kteří skutečně dennodenně riskujete zdraví, životy a pracujete pro tenhle stát. A vidíme, jak nás tady teda ministerstvo nechává mrznout. Jdeme za panem ministrem Rakušanem. Máte s tím domluvenou schůzku? Vás.
Prosím? Ví o nás. To jsme byli před ministerstvem. Tak my jsme mrzli před ministerstvem vnitra od 2 hodin, asi do 6 hodin. A čekali jsme, že nám někdo přijde vyřídit zkaz od pana ministra i s vědomím toho, že pan ministr může být zaneprázdněn. A protože jsme se nedočkali, tak jsme za panem ministrem přišli. Přivádí nás do sněhovny. Potřeba mluvit s panem ministrem. A vice versa potřeba pana ministra mluvit s náma. Aby pan ministr seznal, že jsou tady stovky tisíce a možná desítky tisíc lidí, kteří mu věřili, kteří pod ním pracují a kteří by rádi slyšeli, že si jich váží a že s nima bude mluvit. Prosím, s kým chcete mluvit, co chcete? Buď s panem ministrem, nebo s někým, kdo pana ministra zastupuje, to může být kdokoliv, že jo, komunál, pan ministr, můžete to být vy. Já jsem od policie, tak já... No, tak to je skoro to samý, ne? Ne, jako skutečně... Má určitě asistenta tady nějakýho, ne? Který někomu, někoho má, kdo s náma pohovoří. Já jsem s panem Voltem, což je asistent od pana ministra. Panem Voltem? Voltem. Dobře. Pan ministr s váma počítá, akorát jste si vybrali bohužel špatný den vzhledem k tomu, že je důvěra vlády. On nemůže opustit sněmovnu a máte na sebe nechat kontakt, zítra se s vámi spojí. Tak kdo se s vámi spojí, pan ministr? Minimálně ten asistent. Ale jak mě ujistil pan asistent, pan ministr s vámi počítá ze setkání s vámi. Tak. To je dobrá zpráva, takže vám děkujeme za vaše poselství. Dneska odkladu. Tomáš se zasek, ale vraží. Ale máme zprávy. Právě jsem se vrátil z Hradu. Bylo to ze sněmovny. Pán ochrankář, který jak si tam vyřizoval ten náš vzkaz, tak se vrátil s tím, že se potkal. Nebo že hovořil s asistentem pana ministra a pan ministr výslovně prohlásil, že s námi počítá a že zítra se nám ozve a dá nám termín, kdy se s ním budeme muset setkat a pohovořit. Já jsem nevěřil, pánové, máme hrozně špatné zkušenosti s tímto, s těma slibama. Ano, věřit tomu můžeme i nemusíme, ale víc dneska asi nedosáhneme. Máme slovo chlapa, že s náma počítá a že termín dostaneme zítra. Pokud ten termín zítra nedostaneme, tak budeme moci před to ministerstvo si stoupnout znova. Jo, takže já bych to viděl jako úspěch a můžeme asi pravděpodobně tedy rozejít. Budeme vás informovat. Každopádně budete všichni vědět, jestli pan ministr splnil svůj slib a jestli se nám ozval a kdy se s panem ministrem potkáváme. Všechno bude transparentně řečeno dopředu a zcela jasně, včetně výstupu jednání s panem ministrem. Perfektně.